Ahoj, děti! Díváme se na stránku, která je nadepsaná geometrickým tvarem, prázdný obdelník, a díváme se na druhé cvičení. Já ho otevřu a přečteme si za... zadání, ale pozor, tohle jsme tady ještě neměli. No taky je tady karta, hm? na které drží Matýsek ten piktogram, ale my víme, že nám to tady na obrázku vysvětlí střídají se tady červený trojuhelník s modrým kruhem střídat. A co dělá tady Matýsek? Tady říká, že vybarví červeně jedno kolečko a potom za tím červeným kolečkem vybarví dvě modře. A když se dívám dolů, tak to vlastně střídá. On pokračuje v řadě. Jedno červené kolečko, dvě modrá, jedno červené, dvě Modrá. Mm -hmm. Takže tohle budeme číst jako pokračuj v řadě. A než se dáme do vymalovávání, tak si tady v tom cvičení trošku se připravíme. Tak, jak, jaké je tady střídání? Jedno červené, jedno modré kolečko. Jedno červené, jedno modré. A vy mě na tohle? Ne, že mám vzít kolečko. A jaké? Červené. Jo, jasný. Jedno červené. Ne, kolečko. Jo, Modré a teď? Červené, kolečko a? Modré a teď? Červené, já neslyším, pořádně mě to říkejte. Modré, červené, ne červené, modré. Tak. No a dole, ještě kolečka. A co to je? Jo, čtverce, takže teďka beru. Modrý čtverec, červený čtverec, modrý čtverec. Červený čtverec. To je kolem. No takže teďka modrý a potom. Červený a teď. Ne, modrý. A nyní. Ten červený. Kolečko? Ne. Čtverec. Tak. Jo, slyším červený čtverec. Co slyším teď? Neslyším. Jo, modrý. A teď. Už ne modrý. Červený. Dobrý. Podíváme se na řešení. Ano, střídáme to správně. Tak zkusíme ještě tuhle tu stránku. A tady je to vlastně to, co máme potom dělat. Tak se na to připravíme. Jak je, jaké je tady střídání? Jak se pokračuje v řadě? Jedno červené a dvě modrá. Červené, dvě modrá. Takže teďka beru dohrom, do ruky. Ne, do ruky. No, prostě přesunu. Červené, dvě modrá a napovídejte. Červené, modré, Červ... Ne, červené, modré. Aha, a tak jak dál? Červené, modré, modré, červené, modré, modré. Tak, a co s tím tady dole? No, tak to bychom mohli udělat následovně. To už nejsou kolečka, to jsou čtverce. Dva modré, jeden červený, dva modré, jeden červený, takže modrý, modrý, červený. Dělám to dobře? Modrý, modrý, červený a říkejte. Modrý, modrý, červený, modrý, modrý, červený. Pokračujeme v řadě, střídáme a díváme se na řešení správně. Takže. Vracím se do cvičení, otvírám. No a vy si teďka pěkně, co, vezmete pastelky, jakou červenou a modrou, a vymalujete. A pokud nemáte učebnici, tak zkuste takovouhle řadu na čistý papír udělat sami. Přerušte video a za chvíli se sejdeme a ještě jednou si porovnáme řešení. Tak jdeme na to. Nejdřív si beru červenou, potom modrou a zase červenou a modrou, červenou a modrou. Máme to stejně. Výborně, takže vy už dokážete takhle lehce pokračovat v řadě a střídat ty geometrické tvary s barvami podle nějakého zadání.